svého prvního videa a v tomhle videu bych vám chtěl ukázat, jak namalovat takovýhle úplně jednoduchý domeček ve SketchUpu 2013. Budu se snažit zároveň vám vysvětlit nějaké ty jednoduché, ty základní nástroje. Takže se budu snažit o něco takového, takže vidíte nějaký takový obyčejný domeček s nějakýma oknama. Jak můžete vidět, jsou průhledné, takže kdo bude dělat třeba, kdyby chtěl dělat i třeba vnitřek, tak to může to, a kdo nechce, tak můžu dělat normální modré. Já jsem to udělal průhledné bez vnitřků, takže něco takového bychom měli dělat. Nějakou verandou a s nějakým tím. Takže asi přejdu do druhého SketchUpu a pardon, teďka si tady tak. Vlastně tady teďka takhle budu se snažit takhle jako budu se snažit a vysvětlit nějaké ty nástroje přitom, takže začneme malovat. Nejdřív si vezmeme nástroj takový obdélník, uděláme si obdélník libovolné velikosti. Teďka vezmeme nástroj vysunutí a vysuneme si. Teďka si vezmeme normální tužku a klikneme a takhle. Musí být tam takové ty body, jako tady vidíte, co mám u tužky, ten bod. No tak takhle. Teďka si vezměte posunutí, držte na té čáře a držte šipku zároveň nahoru šipku a tajte. To se vám udělá přesně rovně, nemůžete dost ráno. Takhle pusťte a máte takový jednoduchý domeček, už by se tomu dalo v podstatě říkat, domeček. Teďka si to takhle spojíte tužkou, abyste měli jako kdyby oddělený ty strany. Teďka můžete si vytáhnout tuhle část pomocí nástroje vysunutí a uděláte asi libovolná velikost nějakých takových těch čtverců po obdélníku. A teďka, pokud to máte, tak začneme teda. Tak asi to dáte, já to nebudu mít stejné, ale pokud to chcete opravdu mít pěkné, tak si to, já vám to chci jenom ukazovat, takže to nemusíte mít takhle dobré jako já. Teďka vysunete ty čtverce a dáte takhle, aby se to zarovnalo zároveň s tím dnem, to samé u toho druhého. Jo, takže už máte takové jednoduché. Teďka vezmeme zase obdélník a takhle uděláme nějaký obdélníček. A zase můžeme vysunout na boku. Teďka si takhle dáme, ono se vám to takhle, by se mělo, že když takhle jdete na ten roh, tak se vám to za chvilku, jo, vidíte, teďka mám čáru, jako kdyby na té střeše tady byla takhle čára. Než tak si to vratíte. To prohlížeči. Jak to můžu udělat rovnou, takhle čáry, to si takhle spojíte, tady to samou uděláte takhle a máte jako kdyby takovou střížku další.
což občas na baracích bývá. Teďka uděláme tu terásku. Vezmeme si tužku a takhle udělejte libovolné schody. Já udělám takové prudké. Takhle si to spojte. Teďka přesně takhle pod tím udělejte sem a teďka v rovině tady tohle klikněte sem a natáhněte si to až sem. Teďka vezmeme si nástroj zase vysunutí a vysuneme si sem. Takhle. Tady si zase vezmeme obdélník, takhle dáme, zase vezmeme vysunutí, nástroj zarovnáme zrnem a mám takovou verandu. Teďka si tady ještě můžeme udělat, že klikneme, uděláme si takovou ohrádku, jako kdyby se takhle na to dáte, ono se vám to takhle srovná, tak dáte a můžete ještě dát takhle a udělá se vám tohle. A teďka už zbývá jenom okna a už to trošku nabarvit, takže teďka uděláme si třeba tady okno, tady okno, tady okno, tady okno, tady okno, tady okno. Teďka můžeme ještě tady nějaké dvě malé, jak už jsem to měla v tom výsledku. Udělat teďka tady ještě další nějaké velké dveře. Promiňte, že nemám tak uprostřed, ale je to docela nevadí. A teďka už to jenom nabarvíme. A ještě si můžete, jestli vám se chce, tak to takhle jednoduše vysunout. Potom tohle dát třeba stejně jako tohle. Trošku zasunout. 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 Tohle taky zasunout. Tohle stejně. Tohle stejně. Stejně jako tohle. Teď máte takhle ještě okna lepší a dveře. Takže teďka si dáme ten kubelík a začneme barvit. Já si dám úplně třeba jednoduché dřevo, jak už jsem měl ve výsledku. Kliknete normálně, tím to nanesete. Takže takhle klikáte. Takhle si to naneste na celý model. Nemusí to být celý model stejnou barvou, samozřejmě třeba okna, jak už jsem ukazoval. Ale třeba stěny, pokud chcete mít nějakou dřevěnici, tak si takhle dejte. Takhle. Třeba i ten jako třeba nějaký taneční parket, nebo co chcete, aby to bylo. A teďka uděláme, jak tady byl ten triangle, že jste si mohli všimnout, já to ještě jednou ukážu, že tady jako kdyby jsou takové, jakože je to průhledné, takové jako kdyby plot, tak to se tady dělá takovým, že tady dáte tady toto, ne. Tady dáte, tady nahoře byste někde měli mít takové, jak kdyby symboly. Jo, tady tohle, nějaké fencing. A tady si můžete dát třeba buď takový, jako kdyby, ale to moc průhledné není, jak vidíte. Ale třeba si to můžete dát tohle.
A já mám tady tohle, akorát, že je v jiné barvě. Akorát, když se podíváte z druhé strany, tam vidíte, že to průhledné není, tak jednoduše to nanese tady z druhé strany a máte to z obou stran. Průhledné. Jinak ještě si můžeme nastavit větší rozměry. Třeba si tu dám 0,9 a udělal jsem vám to takhle. Můžete si třeba změnit, jak já to mám změněné na třeba takovou více hnědou nebo takovou zelenou. A teďka to se vám samozřejmě všechno změní a máte terásku. Teďka rychle dáme, a to stěnu dáme nějakou tu střechu. Tady si najdeme střechu. Můžete mít, jakou chcete, třeba takovou. Jaké se vám líbí. To je jedno, to je na vás. Můžete tady ještě nanést dřevo tím kapátkem takhle, že když dáte na to dřevo nebo na tu barvu nebo na něco, tak pomocí toho kapatka jako se vám změní na tu barvu a nemusíte to hledat v seznamu, když chcete dát úplně tu samou barvu. Takže. A ještě dáme poslední věc. Kromě tady tohoto si s tím můžete potom pohrát, že si to tady celé ty okna, všechno tady ty vyplníte a už nám zbývá jenom si tam dát nějaké ty okna. Tady tahle záložka je jako kdyby, že jsou to všechno průhledné, takže to můžete být takové průhledné, to moc průhledné není, ale trošku je, když se podíváte pozorně, takové. A já mám na tom předchozím modelu mám tohle. Takže si to dám na všechny okna. Když chcete mít třeba skleněné dveře, tak i na skleněné dveře. Si to takhle dáte a máte model. Takže já se s vámi pro tento díl loučím. Doufám, že se vám video líbilo. A u dalšího videa čau.